vysvědčení z 8. třídy, tak tam jsem měla v pololetí jednu dvojku, na konci roku samé jedničky. Dagmar Pavlíková chtěla v roce 1973 na gymnázium. Nedostala by se. Kvůli tehdejšímu režimu. Když se měly dávat přihlášky, tak mi bylo řečeno paní soudružkou, učitelkou tenkrát, ať to ani neskouším, že v žádném případě, vzhledem k tomu, jaký má naše rodina, jakou má pověst. Stejný problém nastal i u přihlášky na vysokou školu. Tatínek byl známý svými protikomunistickými názory. Podobnou situaci zažívala řada generací v komunistickém Československu. Hlavní nebo důležitou roli hrál posudek z té předchozí školy. A taky určitě, pokud ne přímo angažovanost rodičů, tak hlavně i třeba v té opačném směru, jestli se neangažovali proti státu. Změna přišla až s revolučním rokem 89, o který se velkým dílem zasloužili právě studenti. Univerzity se otevřely světu, zvýšil se počet studentů a školy začaly budovat nová zázemí. My jsme v roce 89 měli necelých 9 tisíc studentů. Aktuálně má Masarykova univerzita asi 30 tisíc studentů. Změny se samozřejmě neodehrály pouze v počtu studentů, také v oblasti výuky a oblasti výzkumu. Vznikly 4 fakulty a ten vznik fakult vlastně odpovídá také rozvoji nových oborů. Je zřejmé, že svoboda, kterou lidé minulý týden slavili po celém Česku, proměnila školství zásadním způsobem. Rostisk TV, Hana Nálevková a Vilém Branda.